91 roků a zažila jsem druhou světovou válku. Bylo tenkrát 10 roků. Šla jsem do školy, sněžilo a já najednou uviděla, jak jedou sajdy s vojákama. Jedna sajda za druhou. Tak to byl den, kdy nás Němci zabrali. Taky nebylo ani co jíst. Všecko bylo vázané na lístky, takže si člověk za své peníze nemohl ani jít nakoupit. My jsme bydleli tenkrát na Olomoucké, ten náš dům byl součást toho závodu. V té době zavírali Němci hodně lidí naše do koncentračních táborů. A tak se stalo i mému strýci a jeho synovi, bratránkovi. Jedna Němka na ně měla vztěk a řekla, že schovávají zbraně, tak byli odvlečeni. Strýc byl v koncentračním táboře v Osvětimi a bratránek byl automechanik, tak byl v Kounicových kolejích a opravoval auta. Tenkrát jsem byla 16letá a dozvěděli jsme se, že bratránek bude odpravovat auta. Vím, že jsme udělali balík s jídlem a hlavně cigarety pro ty Němce, oni se dali taky podplatit. Tak jsem šla jako kdyby nic a hodila jsem ten balík do dvora, kde tam opravoval auta. Byla jsem tenkrát nebojácná, když si na to teď vzpomenu, že jsem to mohla taky zaplatit životem. Tak tomu ani nevěřím, že jsem to udělala. A co se stalo s těmi zbraněma? Oni ty zbraně opravdu měli to v kůlně s uhlím, takže je nenašli ani. Můj tatínek taky měl zbraň takovou památeční vykládanou, to byla spíš taková památka, ani to nestřílelo, ale měli jsme strach, tak jsme s tatínkem šli v té Svitavě, protože jsme tam blízko bydleli a hodili jsme to do Svitavy. Druhý den jsme si to rozmysleli a šli jsme to hledat, ale už to upravalo na tom místě, už jsme nic nenašli. To jsou vzpomínky, že nás i minul taky koncentrák. Ke konci války jsme se odstěhovali do rodné vesnice. My jsme byli skovaní v bramborovém krytě a slyšeli jsme hrozný bouchání děl. A najednou to utichlo a tak muži se šli podívat, co se děje a slyšeli jsme, vylezte, Rusi jsou tady, už jsme osvobozeni. Tak si takto pamatuju taky naše osvobození. Když si teď na to všechno vzpomínám, jakou máme svobodu, že tenkrát jsme byli v područí, to si nikdo ani nedovede představit. A já, že jsem tak stará, zažila jsem to, tak vím, co to byla nesvoboda.